přežít Osvětim bylo opravdu peklo. To Dante vůbec nevymyslel, co se tam dělo. Nad celým táborem vzrad pálících se lidských těl v 50 pecích, které byly soustředěny do 5 krematorií. A těch 5 krematorií stálo vedle 5 plynových komor. A ty plynové komory měly kapacitu denně zabít 8 tisíc lidí. Ale umíralo tam více než 8 tisíc lidí. 12 tisíc lidí průměrně denně umíralo. Svět o Osvětimi věděl, dva slovenští vězňové utekli z Osvětimi, sepsali zprávu a tam přesně popsali, že je to továrna na smrt a že žádají spojence, aby bombardovali, znemožnili tento průmyslový vlastně způsob likvidace životů. Zašli jako likvidovat Auschwitz v listopadu i v prosinci, čili spousta těch lagrů vyvezli těch vězňů do Němec, do Říše. Bylo jasné, že oni ty baraky rozebírají, aby nezostali stopy, jak odejdou a přijde ruská armáda, že to stejně nestačili všechno rozebrat. Němci utekli a mě v nemocnici, byl jsem na tom špatně a nějak jsem měl štěstí, že jsem byl v té nemocnici, praští ostatní odehnali na ten pochod smrti a vytáhli mě, že jdi hlídat tam ta vrata. Němci už byli pryč 9 dnů a já koukám z okna a najednou vidím, a to bylo dopoledne 27. ledna, je německého vojáka, takový malý snížek, je to zasněžený a ten voják jde sám, už nemohl utíkat a táhne za sebou flintu za řemen. A já říkám, zavolám to druhého chlapce, podívej se, ten Němec. Co kdybychom tady měli flintu, tak ho zastřelíme. A on říká, ne, my bychom po něm nestříleli. No, válka skončila je za 5:12. To, co platí ve 12, už platí za 5:12. Proč bychom ho stříleli? My jsme Židé, my nestřílíme lidi.